začnu tím, co je aktuální od dnešního rána, to je vyhlášená stávková pohotovost, tak jak po jednání s premiérem Nečasem oznámil šéf odboru pan Zavadil. Já chci říci, že sociální demokracie má plné pochopení pro argumenty Českomoravské konfederace odborových svazů. Jak víte, my zásadně nesouhlasíme s připravovanými opatřeními pravicové vlády v oblasti odměňování zaměstnanců veřejného sektoru a je tedy zřejmé, že dnešní krok, ke kterému se odbory odhodlali, tak mají samozřejmě naše pochopení.